Petře, asi je to výrazně příjemnější, když vyvedete 2-0, než jako v těch předchozích zápasech, když jste museli dotahovat. To se dá, tak určitě lepší vést, než to dotahovat, pak to stojí spoustu sil. Škoda toho gólu v oslabení, ale musíme makat dál. Právě při vyplácí se vám to čekat před brankou na tu dorážku, na doklepnutí? No, jak padá tam hodně gólů a moje práce je tam být okolo té brány a ty puky se snaží tam dorážet. První zápas s Vítkovicemi tady na Spartě, jste zvolil takovou přestřelku, vyhráli jste 7-6, myslíte, že něco takového možného i dneska? Tak je to hokej, je to sport, možné je všechno a samozřejmě toho gólu dostat nechceme. A naopak by se byli rádi, kdyby se nám nějaký gól mohl ještě přidat.